Narodil se v Praze, v rodině s hereckými kořeny. Přibližně od pěti let měl příležitost účastnit se nejprve jako pozorovatel a posléze i jako drobný herec divadelního života. Jeho herecké sny však na delší dobu přerušil rozvod jeho rodičů. Jeho matka následně emigrovala do kanadského Montrealu a on sám se odstěhoval společně s ní. Poté, co jeho matka ukončila vztah s jistým dobře zajištěným Kanaďanem se v Kanadě. Se svým synem dostala do dlouhodobé finanční tísně. Mladý Vladimír si však poměrně brzy začal frustraci ze života na ekonomickém okraji společnosti. Vybíjet sportem, konkrétně ledním hokejem, začal se rychle projevovat jako zručný hokejista. Takže se mu dařilo v kanadských juniorských a dorosteneckých ligách. Přes značné zaujetí ke hře a zájem NHL ho však život profesionálního sportovce nenaplňoval. Takže ve věku 21 let z prostředí profesionálního hokeje odešel. V následujících 20 letech vystřídal celou řadu povolání. Pokoušel se podnikat, živil se jako průvodce v divoké přírodě. Pečovatel postižených dětí i jiná. Vedle toho se také snažil dále sebe vzdělávat.